jenom tati. Tati, haló. No, vidím to. Jej. Jo. Dělá salta. Dělá salto. Kde je ten druhý bílej? A ne. Jo, tam v rohu. Vem ho na oboj, no. Ne? Vem si zatím ho. Vem od toho bojí telefon. Jako foťa životí. No? No, nevím. Třeba mě ho chce sežrat. To by ti dám spadl, no. Já bych musel pro něj skočit. A nebo ty bys tam došel. Já jo. No, já bych zatím ho odlákal. Někam. To nemyslíš, to nemyslíš, to nemyslíš. Kámo, stále jsem si rozuměl. Až je vypocený, ne? Vypocený ještě ne, jenom to natáčím. Zatím. Ten je zádru, no. No.
ty. Co? Do toho bábu seď, to já vím, kde ten je. Teď já si na něj sednu a projedeme bránou. To by tě dělali, to by tě dělali. Ale nedohoněj, kdo si trouf. A ty co?